Ahojte, vraciame sa opäť k zaklinačovi. A naposledy sme skončili na ulici pred nemocnicou a pripravovali sme sa na párty. Tá párty je celkom dobrý nápad, pretože ďalšie, čo nás čaká, je dočistenie bažín a dočistenie bažín môže trvať relatívne dosť dlho. Takže bude dosť zdravé v meste ešte dokončiť, čo treba. Povedal by som, že aj nejaké ďalšie vedomosti si doplniť. A až keď toto všetko ukončíme, tak prejsť k ďalšej akčnej scéne. Náš problém je, že momentálne je pomerne skoro ráno. No, úplne skoro nie. Je 10. A ja už mám vlastne veci na párty zohnané, len Mašani, ktorá je v robote, vystrčila na ulicu, že je trošku skoro. A dostal som taký nápad, že môžeme ísť tu na za antikvárom a dokúpiť ešte a prečítať knihy, no a samozrejme predať mu ich naspäť, ktoré sme ešte nečítali. Tak sa najprv pozrieme, čo tu máme. A okrem zmluv, ktoré si samozrejme musíme nechať, tak tu máme jeden nový zvitok na Argentium, tak samozrejme si ho prečítame. Výborne. A môžeme ísť zase predávať a kupovať. Co chceš? Nič. Tak samozrejme všetky naše prečítané zvitky. Aha. No a teraz pohľadáme, čo sme ešte nečítali. Problém je, že veľmi by sa nám zišla tá lepšia koženica ako tá, čo máme. Len problém ako si je, že na ňu nemáme. Sice chýba nám necelá 1000, no vlastne 1100 nám chýba, hej. Ale teraz ideme míňať za knihy, tak zase sa to Čítal. Problém je, že Kalkstein chce s Algulou nejaké, nazvime to, že komponenty. Ale náš problém spočíva v tom, že neviem ich z nich dostať, takže mal by som, a poďme postupne. Takže o takých pokročilejších mrchožrútoch asi nemám dosť vedomostí, aby som to z nich dostal. Takže mal by som si rozšíriť vzdelanie. Ornitosauri. Dobre. No, tiež som ešte nemal a... Aha. Tak presne táto kniha mi chýbala a kvôli tomu som nevedel z tých algulov dostať tie suroviny, čo bolo treba. No dobre. Tak poďme si prečítať. Výborne. Výborne. Tak vidíme, že dosť sa nám tam toho updatelo.
Teraz. Výborne. Ale lepšie. No a teraz tá najdôležitejšia kniha, Algulici. Super, takže už by som to mal vedieť extrahovať, no len ako vidíme, pripravil som sa o vyše tisícku. A samozrejme teraz knižky spätne predám, ale tá cena to bude zlomok, takže... Stále prerábame 1300. Takže samozrejme, že si ich uložíme. Knihy, svitky, pergameny. Ďakujeme. Príšerná doba. No a skúsme Kalkstinovi urobiť radosť s tými algulmi. Tak algul kde asi? Samozrejme algul na cintoríne. Mal by to byť veľký problém, lebo pokiaľ viem, chcel len z nejakých asi troch. To by mohlo stačiť sa tu naozaj len trošku potúľať. Nejaký algul vyskakoval pri tomto strome s obesencom, tak snáď. Aha. Ó. No prosím, to je to, čo sme chceli. No dobre, dáme si žranicu. A mohli by sme samozrejme skúsiť sa tu trošku potúľať. Či náhodou nenatrafíme len tak túlaním medzi hrobmi na ďalšieho. Problém je ten, že toto nie je veľmi efektívna cesta. Mám zlé tušenie, že dokonca je to taká dosť beznádejná cesta. Takže asi urobíme lepšie, keď pôjdeme do tej krypty. Ako obyčajne. Proste nič. 0 bodov. Á, to bude utopenec. Aha, on ešte žije.
No dobre, takže samozrejme mačičku to bude chcieť. Samozrejme nejakú žranicu. Mačička. Budeme musieť potom uvariť vo väčšom množstve. A snáď teda stretneme nejakého toho algúla. Aj keď tu je samozrejme otázne, že ako rýchlo sa regenerujú. A respawnujú sa, tuším, za každým, takže... Toto sa mi inak nepáči na tých hrách, že respawn asi nemá veľkú logiku. Ale oproti tomu, že ako šeredne funguje respawn vo Wizardry 8, tak toto je nič, toto je... Aha, nemal by som dávať... Reborný meč. Boli tri kusy. Výborne. Takže ideme to proste povymetať. Nula bodov v podstate. Kde je? Á, tu. No, pekne. Algulko. No a posledná. Posledná odbočka. A
Takže tu na asi nič. Mňa by teraz celkom zaujímalo, že koľko treba vlastne tých algúlov. Troch. Čiže ešte jedného. Aha, nič. Toto je trochu problém, že za koľko bude ďalší respawn, aby som nemusel ísť niekde mimo mesto. Lebo naozaj teraz už nie je veľmi kam ísť, okrem tých bažín. Prípadne ešte dialógu s Raymondom, ale ten neviem, či nie je trochu zbytočný. A možno, že nie. Takže sa skúsim vrátiť, že či náhodou... Aj keď to by bol teda veľmi krátky časový limit na respawn. Takže nič. Toto má aspoň logiku z hľadiska nejakého fungujúceho sveta. Možno ešte niekde niečo by sa našlo, keby sme tu pobehali. Asi nie. Toto je pomerne blbé, že proste ťažko sa tu vymýšľa nejaký postup, ako prísť k tomu ďalšiemu algúlovi. Jeden ma ale napadá, však mačičku ešte stále mám. V stokách tá hrobka hneď pri uchode, tá by mohla byť celkom funkčná v tomto smere. Aj keď tam tuším neboli zrovna algúly, ale... Skúsiť sa to dá. Zas prší. Prší a vrhám tieň. To je pekné. No, možno to aj uložím. Aha, utopenčok. Tak poďme najprv tých utopencov teda trošku. Thank you.
Toto je tuším tá hrobka, ak sa nemýlim. Niečo si, alebo kto si? Gravel, tak tí sú zlí. Jednoduchšie ako keď som sem došiel prvýkrát. Takže tu nič. Ďalší gravér. Príjemné stretnutie. Ja by som bol veľmi rád, keby sa tu nejaký algoš zjavil. Len to je asi priveľmi odvážne. Zase. A gul. Ja by som chcel algoša.
Zaujímavé, že tam by mal byť priechod a nedá sa tam dostať. Aha, to je len akože. No dobre, tak Algul tu vlastne tuším nebol, tak musíme ešte vymyslieť iného. Ďalší utopenec, to ma už ani nebaví. Až dvaja, traja. Takže zase nejaké suroviny. Dobre, ostáva už iba jeden Algul. Možno predsa len ešte by som raz skúsil Cintorín, či niečo nezrespawnuje. Predsa len už trošku pokročilejšia denná doba ako pred chvíľkou. No a po štvrtej, to je ešte v pohode. Takže môžeme skúsiť cinťák ešte raz, povedzme, že bez záruky. Fail. Predpokladu, že by som toho ešte jedného Algula dostal, tak by to bolo úplne super. Tak nič, ešte dole teda skúsim. Aj keď to je približne rovnako beznádejné. Ono sa môže stať, že je tam len jeden respawn za deň. Ťažko povedať, ako to majú nastavené. Dobre, takže nič. Hej, takže vrátime sa na ulicu. Vrátime sa na ulicu a veľmi rozmýšľam, že si teda idem pohovoriť s kvázi Raymondom. Toto bude dosť ťažký dialog. Takže hlavne to nepokašľať. Asi si to uložíme. Hmm.
amulet sa strašným spôsobom trtosí. Cože? Mám výsledky pitvy. A? Nepodařilo se mi zjistit nic. Jak to? Aha. No, jak to skrýva. Říct? Popletl jsem si dvě baňky a polil jsem tělo nějakým žíravým svinstvem. Ze zbytku už se nic nedalo zjistit. Nic? Vůbec nic? Nic. Každý občas udělá chybu, Raimonde. Pravda, musím se nad tím zamyslet. Asi zase uložím. A čo, už sa zamyslel? Teď ne. No dobré. Ono je celkom možné, že by sa mohlo dať tam aj hneď vliesť, či niečo sa nezmenilo. Koľko je hodín? 4. Mám ešte jeden nápad. A ten ešte jeden nápad spočíva v tom, že tí banditi, čo tu bývajú, občas niečo... Niekto mi ukradká lhoty. Trúsia. Počkaj, dokud ho nechytím. Čo je to do prdele? Pobav se s holkama, ale opatrne. Hledáš dobrodružství? Pod naší ochranou. Hledáš dobrodružství? Vypadáš bezradne. Ani by som nepovedal. Tak nič. No nič, mohol by som skúsiť ešte raz vletieť k tomu Raimondovi. Pane? Môžu sa podívať. Odpusť, pane, ale obsluhujeme pouze spojence řádu a pravoběrné. Nuž. A o tobě jsem ještě neslyšel. Zbohem. Takže jdeme za trpaslíkom a predáme mu sekeru a pravděpodobně aj tu dýku. Aj keď ta je fantastická, teda treba povedať. Ta má svoje grády. Copak bys rád? Ukaž mi, co máš na skladě. Pan Šívej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. No. Dokopy nič, ale potešilo. Dobre, moc sme si teda nezarobili a nepomohli, ale aspoň dačo. Keďže sa schyluje k párty, tak vám dám jeden hint. Pripravte si rúžu, červenú rúžu, lebo šani je na rúže. Koukni, jak pekne rostú. Jasné.
A máme. No a... Ešte ma napadá jedna vec. Keďže vieme, že Talar je absolútne nevinný v tom, tak by sme mohli Robárovi zrušiť u neho dlh. Neviem, či som to už náhodou nespravil. Lebo to je jedna z možností, ako sa dostať na cintorín. Aj keď nemusí sa to celkom podariť. Kde je Talar? Že by dole? Ne. Ale možno tu má niečo pekné. Nie, kam ideš? Nic moc teda toto. Že by už bola šani doma. Vyskúšať to môžeme, keby sa nám podarilo nejako skôr ju tam načapať. A tu je Talar. A v neludskej štvrte iný umelec. No tak kurva jak, udeláme kšeft nebo jak? Jasne. Řekni mi, proč tě stráže tolerují. Ha, to je zasraný profesionální tajemství, to musíš kurva umět. Jak umět? Potřebují mě jak skurvený strážníci, tak zasraný zloději. Je to opravdový umění, zaklínači, se všema mám kšefty a tak mě všichni můžou škrabat záda. Aha. No tak kurva jak, uděláme kšeft nebo jak? Tak zjavně neskoro už. Zbohem. No čo, už budeš ani doma? Nahoru, otče, pojď! Tak ja už půjdu. Stárneš, babičko. Výborne. No čo, si tu? Pani kolegyňa, ešte nie. Tak ale keď už som tu, síce nič si nepomôžem. Ale ten čas celkom ubehol, treba povedať. Naozaj to bolo z tých rýchlejších. To musí tá psi počasí. Veď to. Dobre. A čo keby som naozaj skočil za Raimondom zase? Však už môže mať rozmyslené. Jeden nikdy nevie. Lebo niekedy fakt stačí iba vyliesť a je to vybavené.
Kde je chalanisko? To má o tom zničenom regáli. Cia. Jeden nikdy nevie, že áno. Už. To mám tam pekné. Mlieko. Aha. Prievodca po vizime, to pomôže. Aspoň bude čo predať. A tu je. Tak uložím. Konečne si tady. Ano, sem. Coxteen dřív spolupracoval s Beraninou. Mám na to důkazy. Co teď? Políčíme na ně past. Bude to nebezpečné. Připrav se, dej si do pořádku vybavení a pak se stav. Uvidíme. Ano? Řekni mi něco o veliteli královské gardy. Nedávno jsem ho viděl, jak mlátí nějaké zvrhlíky. Jak to? Čemu nerozumíš? Všichni v okolí vědí, že velitel gardy tenhle typ lidí nesnáší. Určitě všichni vědí. Ano. Jsem připravený vyrazit za Beraninou. Musíš ho zabít. To salamandru citelně oslaví. Nebude to snadné. Má to něco do sebe. Moc nám to síce nemusí pomôcť, ale... A nič nehovoria. Toto ma na tom trošku zaskakuje, že mohlo by to byť aj reálnejšie. Však kamarát, nekamarát z Čerešne dolu. To... Taký zhruba večer, takže mohol by som ísť predať píku trpošom. Sú strašne malé čiastky, sakra, strašne malé na to, aby ma to spasilo. A pri tomto brnenie by som veľmi uživil. Co pak bys rád? Ukaž mi, co máš na sklade. Pan Šívej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. No, potom tu knihu o Temérii ještě by som mohl predať. Chceš? Teda ovizíme, pardon.
No a máme 6 hodín. Knihy, svitky, čiže pergameny. Je pomerne pravdepodobné, že Shani už bude pomaly doma, uložíme sa. Tak já už půjdu. Ale nic. Už ide domov. Super. Kam ide? Divná baba. Ako sa ten pes do toho zavíjania vkladá. Hradní bráně. Jeden trhovec tam má skvělý chleba. Dobrého jídla je pořád míň. Kdy už pustí obchodníky zpět do města? Povídá se, že karanténa potrvá, dokud mor nepřejde. Jo, my máme prostě vždycky štěstí. Ani už jde domů. Už sa tuším šlapky vyrojili. Takže išla asi rovno domov. Toto je sranda. Dúfam, že už to bude bez problémov. Nahoru, otče, pojď. Tak já už půjdu. Stárneš, babičko. Ano? Přinesl jsem alkohol. Dokonalé. A přiveď ještě někoho. Uvidíme se na oslavě. No pěkně. Dobré. Pravděpodobně. Neví, čo by se teda dalo. Ja by som asi išiel hľadať Zoltána. Lebo idem pozvať v podstate všelikoho. No, ten výber je obmedzený, aby ste tomu rozumeli. Môžete pozvať Siegfrieda, môžete poslať Zoltána, môžete poslať Carmen. Carmen to není dobré. Viete si predstaviť? Lebo Shani je do mňa. Takže Carmen nie je dobrá voľba. Celkom zaujímavá voľba je
možno Siegfried, ale... Mága mu už nechci ani slyšet. Radši o to vypadnu. Ale najlepšia voľba je Zoltán. A nájsť Zoltána bude trošku ťažšie. Lebo Zoltán ako si môže byť všelikde. A tu je Zoli. Kde je? Tu som ho kde si videl zasvietiť. Tu. Zoli, poď. Máš mluv? Nechceš jít na oslavu k Šani? Proč ne? Tož u ní? Jo. Takže tam. A přines chlást nejlíp kořálku. S Bohem. Dobré. A ešte by som mohol snáď ísť varovať Baraninu, že má problém. Keď už nič iné, tak by to mohlo dať nejaké skryté skúsenosti a to sa vždy hodí. Musím si to s těmi idioty nějak vy... Hledáš něco? No dobře, pojď dál. Dvacka. V podstate v tomto štádiu je docela nepríjemný peniaz, ale čo už. Dobre, takže uložíme si to, lebo môžu byť nejaké zákerné dialogové možnosti. Co chceš? Chceš slyšet pravdu o Salamandře? Poslouchám. Odhalil jsem Javeda. Skvělý. Mí chlapi už dlouho nikomu nerozbili držku. Počkej. Možná by bylo lepší, kdybys byl mrtvej ty. Cože? Poslouchej mě. Javed je iluzionista. Zabil Raimonda a teď se za něj vydává. Snažil se mě přimět, abych tě zabil, protože se mu to hodí do krámu. Řekl jsem mu, že jsem tě oddělal, takže teď by ses měl nějakou dobu držet z dohledu. Kdyby na něj tvoji chlapi přišli teď, prostě by zdrhnul. Dobře. Takže máš moment překvapení, ale furt stojíš proti mocnému čaroději úplně sám. Snad bude mít Kokstín nějaký nápad. Dobrá práce, vlku. Ale to jsme už mali. S Bohem. Tak nič, to už sme v podstate vyriešili. Ale to je to, že niektoré tie questy sú veľmi nekonzistentné. Musím ísť ešte za Raimondom, že čo sa bude diať. Neviem, či to je úplne dobrý nápad. Áno. Dobré zprávy. Budou se ti líbit, Raimonde. Zabil jsi Beraninu? Už nás nebude obtěžovat. Ale to není ta dobrá zpráva. Brzy dostaneme Javeda. Mám plán. Tvá rodina bude pomstěna. Řekneš mi svůj plán? Pokud mi chceš pomoct. Jistě. Přece mi za to platíš. A navíc jsme přátelé. Ano, přátelé. Dobrá. Jelikož jsme Javedovi vyrazili zabitím Beraniny zuby, použijeme teď to, po čem on i Kokstín touží nejvíce. A to je? Tajemství ukryté ve věži v bažinách. Vím, jak ji otevřít.
ale něco od tebe budu potřebovat. Samozřejmě, jak můžu pomoct? Pojď se mnou do bažin. Až otevřu věž, vezmeš tajné knihy a postaráš se o ně. Ty se Javedovi nesmí dostat do rukou. Můžeš se na mě spolehnout. Kdy vyrazíme? Hned. Musíme zabezpečit to, co je ukryté ve věži. Všechny poznámky a zápisky. Použijeme je jako návnadu na našeho pana X. A jak konkrétně se do té věže chceš dostat? Tento kámen je klíčem ke věži, nebo jeho částí. Musíš na Kouksteina zapůsobit, jak jsme se dohodli. No a v princípe môžem ísť na párty. Som si to zase mal uložiť. To už je na mne moc. Moje srdce. Pomoc. Co se stalo? Pod mou střechou. Spustila se s muzikantem nějakým. Je to slavný básník Marigold. Já tu jeho slávu znám a rozhodně nehodlám za 9 měsíců žmoucího Haranta poslouchat. Mám jim dělat garde? Konečně rozumně mluvíš. To jistě. A kde je Zoli? Vítej, Geráte. Marigold se tě nemohl dočkat. Vítej, Geráte. Marigold se tě nemohl dočkat. No jo. Geralt? Klatě. Myslel jsem, že vidím ducha. Vlastně já... To má být vtip? Šani? To není vtip. Jak? Sám jsem viděl... Co jsi viděl, Marigolde? Naložili tě na člun. Byl tam jednorožec, Milva, Kahýr, Angoulem, Jarpem i Zoltán. Všichni jsme viděli... Chtěl bych vědět, proč jsou všichni tak překvapení, že jsem naživu. Řekni mi všechno. Před 5 lety jsme seděli s přáteli v krčmě. Když tu náhle vpadl do čtvrti nelidí v rivý krve žíznivý dav. Šel si ven a tam... Pokračuj. Probodli ti břicho vidlemi. Už tě nešlo zachránit. Mě jen tak nikdo nezabije. Mohl bys být mimik, vexling nebo něco podobného. Poslouchej, Marigolde. Nemám žádný důkaz, protože si nic nepamatuju. Některé věci prostě nejdou vysvětlit. Napijem se a promluvíme si jako staří přátelé. Časem se ukáže, kdo jsem. Máš pravdu. Zažili jsme toho spolu tolik, že to stejně časem poznám. Pozval jsi někoho? Zoltána Čivaje, znáš ho? Ne, ale ráda ho poznám. Skvělé. Zoltán a já jsme si vždycky padli do noty. Mám otázku. Nerozpakuj se, Marigolde, to na tebe nesedí. Představ si, že ti někdo požádá, abys zabil upíra.
Co bys udělal? Stříbrné meče, lektvary. Kam míříš? Ha! A kdybych řekl, že se s tím upírem domluvíš? Kdyby se ti podařilo přesvědčit třeba Bruxu, aby chytala králíky, byl bych dlouhou dobu bez práce. A co vyšší upíři? Ti jsou vzácní. Nevím. Ha! Hned ti ukážu, co pití krve pro vyššího upíra znamená. Marigolde. Na zdraví. Na zdraví. Silná, ale dobrá. Měl jsi mi to objasnit. Však jo. Sleduj někoho, kdo už nějakou dobu žije a nestratil paměť. Někdo jde? Žoltančivej k vašim službám, slečno. Ah, to už je let, Marigolde. Vítaj, Geralte. Buď zdrav. Ahoj. Mám chuť na nějakou dobrou kořalku. Už se to nese. Nalej, Geralte. Co chceš? Vyprávěj mi o bitvě u Brenny. Byli jsme tam jen 4 a zraněných na 1000. Prakticky jsem neopustila stan. Obdivuju tě, Šani. Byl to jeden z nejhorších dní mého života. Doufám, že proti Zoltanovi nic nemáš. Líbí se mi. To jsem rád. Pěkně silná. Až mi vlhnou oči. Já tvrdím, že nad kořalku lepšího chlastu není. Třeba pro romantickou večeři se něco takového nehodí. Ne kvůli chuti, ale kvůli následkům. Moja Eudora a já jsme nějaký ten korbel romanticky otočili a žádného následku jsme nezaznamenali. Dávám přednost vínu, ale proti pálence v rozumné míře nic nemám. Kvalitní kořalka taky pomáhá v té novodobé doktořině, jak nám tady Šani potvrdí. Používá se k dezinfekci ran. A ne enem na to. Zahřívá tělo, zmírňuje bolest a odstraňuje slabost. Tak to vyzkoušíme. Na zdraví! Tak to už hej. Vyšší upíři nepotřebují krev. Lidskou ani jinou. Krev je pro ně něco jako chlast. A to víš odkud? U chlupatých kulí pavuka Selviu hlavu, už vím. Jsem z toho docela zmatený. Já tomu nerozumím. Marigolde, přestaň se předvádět a vysvětli, o co jde. Geralte, jeden upír byl tvůj dobrý přítel. A draka za kámoše nemám? Přátelil se s upírem. Zoltán to ví. Pamatuješ si na Regise? Nevím, jestli byl vampíra, co chlascal. Ale byl to kamoš a dokázal vyndat rozpálenou podkovu z ohňa bez toho, že by se popálil. Co se stalo s Regisem? Emil Regis Rohelek Terzív Godfroy zemřel v boji po tvém boku. Na jeho památku. Napijme se. Na Keleba Stratona. Narasty ho! No, začíná to být dost náročné. Dole je úplná tma. Dole je úplná tma. Nemáš hlad, Geralte? Trochu. Máme chleba, ale nejsme koně. Samotný ho žrát nebudem. Pravda. Potřebujeme aspoň sádlo na omaštění. Ta mumie dole má určitě plnou spižírnu. To nemyslíš vážně. Určitě tam má nějaké sádlo. A třeba aj u horčiska. Šani? Hlavně ji nevzbuď. Zaplatíme jí to zítra. Proč já?
Trpaslíci nejsou v plížení žádní mistři. Šani na to nevypadá a Marigold by určitě udělal strašný bordel. Dobrá, rozumím. Tak já už půjdu. Stáří není nic příjemného. Tak já už půjdu. Dost zlágovila. Dole je úplná tma. Tak jak to šlo? Sádlo a okurky. Se škvarkama. A co cukr? Zoltane. Dobře, sádlo stačí. Marigold zpívá. Hubu drž a nech ho hrát.
že by s ním bylo třeba hodit reč. Právě jsem si vzpomněl na perfektní písničku pro Zoltana. Rádi si ji poslechnem. Do toho, Marigolde! Hele, jak tam v boru plčisko tancuje, cení zuby, vrtí chvostem, bujně poskakuje. Proč pak se tak raduje ta lesní bestie? Inu, vždyť je svobodná, tož vesele vije. Uá, uá, uá. Hele, jak tam v doubravě vlček tlapy vleče, nos při zemi, chvost tažený, z oka slza teče. Proč pak je ta bestie takhle zarmoucená? Inu, už je ženatá, nebo zasnoubená? Uá, uá, uá. Jak se má žena, Zoltáne? A škoda mluvit, staré časy se už nevrátí. Staré dobré časy. Šani usnula, tož dáme si ještě jednu a pak půjdeme taky. Napijeme se. Uha, tak toto je trochu záhadné. Tými růžami to je v principe, no, sex karta samozřejmě. Ale jak to zafunguje? Ano? Buď zdravá, Šani. Chtěla jsem si popovídat. O co jde? Občas se mi zdá o bitvě pod Brennou. Všechna ta smrt, krev, řev, náš stan. Je mi to líto. Ale víš, co je nejhorší? Budím se odpočatá a vůbec mi to nevadí. Možná jsem si zvykla na utrpení, jako by se ve mně něco změnilo, chápeš? Rozumím. Díky, Geralte. Někdy je dobré podělit se o své myšlenky s někým jiným. To nestálo za řeč. Ano? Rudé růže. Geralte, takže ty... Šani, červenáš se. Květy dostávám jenom málo kdy. Krásná a mladá lékařka přece musí mít ctitelů dostatek. No ano, ale v poslední době mě začal uhánět jeden takový nebezpečný chlápek a všechny ostatní odstrašil. Šani, jestli potřebuješ pomoct. Ne, to není problém. Dokonce byl určitým způsobem hezký a tajemný. Párkrát jsem se s ním sešla a kdo ví, co by bylo, kdybych náhodou nezjistila, že vede dvojí život. Tajemný? Dvojí život? O kom to mluvíš? Jmenuje se Talar. Pochybuji, že ho znáš. Jednou jsme se spolu procházeli. Romantická atmosféra, chápeš? Když najednou jsem si uvědomila, že ona nás sledují Stala? Dva dávy v pláštích, které je jasně označily jako rozvědku. Ty pláště jim mají zaručit inkognito, chápeš? Myslí si, že když si nasadí plášť, nikdo je nepozná. Nevěděli, že jsem se na univerzitě naučila špiony poznat na první pohled. Už jsem si myslela, že nás zatknou a budou vyslýchat, ale v tu chvíli mi můj společník začal vysvětlovat, že se nemusím bát, že se musíme rozejít a že mě není hoden a takovéhle žalostné výmluvy. Ti v pláštích se drželi kousek od nás na doslech. Už jsem mu chtěla vysvětlit, kam si má strčit svou lítost, když jsem si všimla, že mu dávají jakési znamení. Šani, měli odznaky salamandry. Nech mě domluvit. Zajímalo mě, o co jde. Tak jsem sklonila hlavu, řekla mu, že mi zlomil srdce a zahrála jsem, že omdlívám. Ti dva se k němu okamžitě rozběhli a Talar jim řekl něco jako doufám, že je to opravdu důležité a jeden z nich mu na to odpověděl ale šéfe, byli jsme neviditelní. Talar na to
Neviditelné budou tvoje koule a štije urvu a narvu do prdele, debile. V tu chvíli jsem nevydržela a vyprskla smíchy. Šani, to bylo hrozně riskantní. Jak to dopadlo? Doprovodili mě domů. Slyšela jsem, jak ten neviditelný říká, že se jim nepodařila nějaká akce proti salamandrům. To je všechno. Víš tedy, kdo to byl? Foltestovi tajní. Když jsme se poprvé setkali tehdy v Oxenfurtu, pomohla jsem ti utéct redanským agentům. Temerýští se od nich moc neliší. A když už byla řeč o Oxenfurtu, v jaké konkrétní chvíli k nám Marigold vlezl oknem? Ty hlupáčku, už jsem si myslela, že se nezeptáš. Připomenu ti, jak to bylo. No, nebol to až taký dobrý nápad, ožratý, ale budiš. Promluvíme si později. Asa, ja som sa chcel vyspať. Tak, nemusím samozrejme natáčať celé toto potácanie. Čum na ty baby na rohu. Vidím, ale nemá prachy. To sme to dopracovali. Ženský si diktujú ceny. Šéf na ne nedá dopustiť. Tak co... Takže vyspal som sa do rána. Vyrobil pár lektvarov. Co je to do prdele za mutant? Pobav se s holkama, ale opatrne. Pracujú pod naší ochranou. Jedný z těch tmavých kuliček se o tobě někdo ptal. Vypadáš bezradně. Tak to. Jedný z těch tmavých kuliček se o tobě někdo ptal. Vypadáš bezradně. Další zaklínač? Doufám, že zmizíš tak, jako ten předtím. Cože? Jen tě varuju, jestli provedeš to, co Berengar, dostaneš, co si zasloužíš. Zaujímavé, to znamená, že Berengar vyviedol niečo, čo sa banditom nepáčilo. Dobre, idem pozrieť, či sa na cintiarku nerespawnoval nejaký ten Algul. Už je ráno, takže si myslím, že by sa mohol. Im by som vybavil aj Kalkstinovú objednávku a mohol by som, povedzme, ísť niekam inám. Dobrý fekal toto. Úžasné. Ako tieto zmeny počasia v tejto hre sú síce občas nelogické, ale treba povedať, že čo sa efektov týka, tak sú perfektné. Veľmi by som uvítal ďalší levelík. Hm.
No a tu je pekne, hej, len som prešiel do vedľajšej časti mesta. No. Super. Viac ani nepotrebujeme. Som zvedavý, či tam vedľa bude ešte stále pršať. Toto mohli nejako logickejšie spraviť. Kalkstínom. Promiň, zamyslel jsem se. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Máš pro mě ten kůlí morek? Mám 3 čerstvé dávky, přesně podle objednávky. Výborně, tady je zlato za odměnu. No, nic moc, ale aspoň dáčo. A čo, máš niečo pre mňa? Promiň, zamyslel jsem se. Jak se dostanu na Blata? Projdeš západní branou. Jasné. A dáš se po hrázi směrem do staré Vizimy. A potom? Měl bys tam najít převozníka, který tě sveze na Blata. A je ten přívoz oboustranný? Je. Na Blatech je malé přístaviště. Je tam poblíž vesnička Cihlářů. Díky. Promiň, zamyslel jsem se. No už se nezamýšlej. Počkaj. Možná něco máš. Vůbec by mohlo být ještě lepší. Ano. Ano. Takže je to jasné. No, dobre, v podstate sa dá povedať, že sme celkom blízko ďalšiemu pokroku. A tu na meste naozaj už asi nemáme veľmi čo riešiť. Keď si skontrolujeme úlohy, ešte 3 sefiroty. Dobre. Pravdepodobne nám nezostáva nič iné, ako sa vybrať na Blata a pátrať ďalej, že čo by sa dalo spraviť. Aha, Šani. Nemám náladu, kde ostav sa jít, ať sebe mi stiklíš.
nemá náladu. Typické babské, že by to bolo tým, že... Fajn. No, dá sa povedať, že veľmi sme si nepomohli. Alebo teda, že hrám, čo ja viem, možno aj 2 hodiny, ale citeľný nejaký postup v príbehu sa veľmi nekonal. Hodím reč s Liverlinom, či náhodou niečo nemá pre mňa. Áno. Tak, asi nič. Prevozník. Dopravní služby za nejlepší ceny. Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Samozřejmě. Připravenej. Ano, do bažin. Tak, a tímto jsme skončili dnešní část. A... Na budúce teda budeme pokračovať už v tom lese v bažinách a uvidíme, či sa nám ho podarí úspešne dokončiť. Nejaké tie kšeftíky tam máme začaté, to je pravda. No a ďalšie pravdepodobne prídu. Takže na teraz stačilo a uvidíme sa na budúce v týchto štýlových močiarikoch. Perfekt. Vždy tá istá cutscéna, no toto mohli nejako. Pri prvom prechode to má význam, samozrejme. Fajn. Tak. Rybár. Ryby tu berou mnohem líp, než na hrázi. Chytil jsi něco? Jestli jsem něco chytil, mám plný košík čerstvých ryb. Že bych ti jednu ochutnal. Možná mi tam ještě zůstal kus smaženého okouna. Dobré vědět. Lampier, prevozník. Dobré, takže... Aha, tu je utopenec podľa toho výskoku. Voda je nejaká neklidná. No dobre, tak. Sme na blatách a na budúce pokračujeme presne odtiaľto.